Strana 57, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte neznámou. Když počítám neznámou, tak vlastně řeším rovnici. Jak zní ta první rovnice? 8 károvná rovná se 72. Já si to nejdřív znázorním, nakreslím si to, abych si to lépe představil. Takže tohle to můžu vnímat jako dvě misky. Váh. Na té jedné straně je 8k, čili 8 zdávaží, o kterých nevím, jakou mají hmotnost. 1, 2, 3, 4, vejde se mi to tam, 5, 6, 7, 8. A jsou v rovnováze, jsou vyvážené, ty jazyčky jsou pěkně u sebe, čili je to rovná se. A na druhé straně je jedno závaží, které váží 72, budeme říkat kilogramů. Tak a já chci vědět, kolik váží jedno, to každé závaží. Tadle se mě moc stejně nakreslit nepovedla, ale představte si, že jsou opravdu stejná. Takže k rovná se 72... Děleno 8, musím to rozdělit na 8 stejných částí. 72 děleno 8 rovná se 9. 9, nebo 8 krát 9 rovná se 72. Tak a teďka vy. 30 krát M, to je neznámá, rovná se 60. M rovná se uh -huh. 60 děleno 30. Tak a teďka my můžeme tady jakoby u obou škrtnout nuly, takže to je jako 6 děleno 3 rovná se 2. Ano, 30 krát 2 rovná se 60. Tak a teďka chviličku počkám a vy vypočítejte. Tak, P rovná se 8 tisíc děleno 40. Jak to lehce spočítat? Ubereme nuly z obou čísel. Obě dvě čísla vyděslíme 10. Zbyde nám tady 800 děleno 4. Kolik to je? Ano, to si taky můžete pomoci. 8 děleno 4 rovná se 2, ale tady ty dvě nuly nezapomeneme. Došel, došli jste taky k tomuhle výsledku? Jestli je správný? Jo je správný. No, tak tady jste si už zkusili řešit svoje první rovnice.